je číslo 17 hodin 44 minuty, bude na svém odjezdu asi 20 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčinou zpoždění je obrat soupravy od zpožděného vlaku. Train delay announcement. The train RJ1017 RegioJet of RegioJet Company to Navsi, scheduled departure at 5:44 p.m. is about 20 minutes late on departure. Please note that the announced delay may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late train.